dlouhýho, jo. One hundred meters. Jdeme do dlouhýho, hop. Zaperu z trochu, zatáhni to malinko, hop. To neviděli na Pálavě. Posolávka to prodávali tohleto. To padlo. Je s tím prknem. Ale on má asi normální. Ale ty prostě jedeš. A tam on jde. Otázka, že to být nevíc. Ale zradí to.
každý bratří lidé, půl do půlky, dobrovolný hasiči. Tak jenom mluvte. Jsi co? Indisponovaná. Nejdy si to začala flákat, tak najednou tam.